Jste všichni stejného názoru, Lucy Grangerová řekla zamyšleně. Mám Joea velmi ráda a ostatní ho, myslím, mají také rádi. Ale podle mého názoru se něco s patologií udělat musí. Lucy se ozvala poprvé. I ona uvažovala o včerejším setkání s Kentem O'Donnellem. Závěrečný rozhovor v její bytě ji zanechal vzrušenou, jak již po léta nepamatovala. Uvažovala, jestli je do Kenta O'Donnella zamilovaná. Napůl tomu skoro věřila. V zápětí si však řekla, že taková slova se hodí pouze pro horoucí a neuvažující mládí. V jejím věku při zralosti, nezávislosti a odborné praxi jedná člověk vždycky logicky, racionálně a vystříhá se rychle vznikajících emocí. V okamžiku, kdy se vyjadřovala o situaci na patologii, rozlišovala dokonale osobní a profesionální city a usuzovala čistě rozumově. Lékař se naučí rychle zapudit vlastní starosti, jestliže bezprostřední úkoly jsou naléhavější. O'Donnell pohledl na Rufuse. Byle? Chirurg přikývl. V pořádku, souhlasím, aby Charlie byl prostředníkem. Harvey Chandler se rozvážně připojil. Jestliže dáš na mé skromné mínění, Charlie, pak se domnívám, že je to nejlepší způsob, jak vzniklou situaci bez komplikací zvládnout. Prokážeš nám všem a hlavně nemocnici opravdu neocenitelnou službu. Dobrá, podvolil se Dornberger. Uvidím, co se dá dělat. Na chvilku zavládlo ticho. O'Donnellovi spadl kámen ze srdce. Všichni pochopili jeho záměr. První krok se podařil. Kdyby diplomatická cesta selhala, musel by přistoupit k přímější metodě. Řešení by bylo ovšem daleko jednodušší, kdyby lékařská etika byla méně složitá. Například v průmyslu. Každý, kdo nepracuje uspokojivě, je bez okolku propuštěn. Jakmile je nadřízenému jasno, že někdo potřebuje pomocníka, stačí, aby vydal kategorický příkaz. Ve zdravotnictví a zvláště v nemocnici není možné postupovat tak přímočaře. Linie autority je málo kdy jednoznačná. Primář nemocničního oddělení se od svého jmenování stává víceméně jeho suverénním samovládcem. Je příznačné, že drastičtější zásahy se provádějí váhavě a opatrně, protože se nejedná o měřitelné pracovní výsledky. Zvažují se totiž komplexně schopnosti člověka, který je závislý jako jeho hodnotitelé na své profesionální pověsti. Strohé rozhodnutí, které může trvale ovlivnit kolegovu budoucnost a jeho životní úroveň, je záležitostí nesmírně choulostivou. Proto se postupuje obezřetně a záležitosti, jako byla tato, se pečlivě tají před veřejností. Harry Thomaselli tiše prohodil. Měl by se tedy začít hledat schopný patolog. Ano, rozhlížej se po něm. O'Donnell potvrdil správcovo rozhodnutí. Podíval se po ostatních. Přátelé, všichni máte určité kontakty, leckde můžete ztratit slovo. Uslyšíte-li o schopném chlapíkovi, kterému bude třeba právě končit praxe sekundáře, prosím vás, dejte mi vědět. Patologové jsou dneska dost vybíraví, poznamenal Billy Rufus. Vím, snadný úkol to jistě nebude, přisvědčil O'Donnell. Další důvod, proč se musí s Joem jednat ohleduplně. Harry Thomaselli sáhl do zásuvky a vytáhl rychlovazač. Snad by vás zajímalo tohle. Harvey Chandler se zeptal, co pak je to? V poslední době dostávám přehled patologů, odpověděl Thomaselli. Upřímně řečeno, vyžádal jsem si jej, poněvadž jsem tento vývoj trochu předvídal. Tohle jméno přišlo před týdnem, možná před 14 dny. Mohu se podívat. O'Donnell sáhl po papíru, který Thomaselli vyněl ze svazku. Takzvaný otevřený přehled byl periodický oběžník, který byl promptně zasílán všem nemocnicím, které o něj žádali.
Obsahoval informace o patolozích, kteří s uveřejněním svého jména souhlasili a s nimiž bylo možno jednat o uzavření smlouvy. Kromě toho existoval tajný přehled, který byl přísně důvěrný a byl k dispozici jen v odborném svazu patologů. Tajný přehled obsahoval jména těch, kteří nebyli spokojeni na svém současném místě a diskrétně hledali příležitost k uplatnění jinde. Jestliže se nemocnice v případě potřeby obrátila na svaz patologů, byly osoby uvedené v tajném přehledu informovány o jejím zájmu naprosto důvěrně. Měl-li dotyčný jednotlivec zájem, mohl se spojit s nemocnicí přímo. Tato praxe však byla příliš těžkopádná a většina smluv s patology se uzavírala na základě osobních kontaktů a doporučení. Pročítal list, který mu správce podal. Byly v něm údaje o 31letém doktoru Davidu Colemanovi. O'Donnell vyhrnul vysoko obočí, když si dočetl jeho odbornou charakteristiku. Graduoval s vyznamenáním na New Yorkské univerzitě, asistent Bellevue, 2 roky v armádě, většinou na patologii, 5letá praxe sekundáře na patologii ve 3 dobrých nemocnicích, zřejmě odborník s nejlepším vzděláním. O'Donnell posunul papír k Rufusovi. Velice pochybuji, že by tenhle patolog šel zrovna k nám, řekl Tomaselimu. Při své kvalifikaci a při tom, co bychom mu mohli nabídnout jako počáteční plat, O'Donnell věděl z dřívějšího hovoru se správcem, že výše platu je asi $10,000 ročně. Rufus vzhlédl. Správně, může si vybírat mezi největšími velkoměstskými nemocnicemi. Předal list Harveyovi Chandlerovi. Tedy, pokud se jedná... Tomaseli se odmlčel. Jeho hlas zněl nezvykle rozpačitě, jako by pečlivě vážil další slova. Oč se jedná, Harry? Zeptal se O'Donnell zvědavě. Zkrátka, doktor Coleman má o místo v naší nemocnici zájem. Odmlčel se. Dověděl se o našich nedávných změnách a o plánech do budoucna. O'Donnell přerušil nastalé ticho. Jak to víš? No, trochu jsme spolu korespondovali. Rufus se podivil. Poněkud neobvyklé, Harry. Snad jsem události trochu předběhl, ale když přišlo tohle, Tomaseli ukázal na listinu, která přicházela k Lucy, napsal jsem doktor Colemanovi. Nic definitivního jsem mu samozřejmě neuváděl. Jednalo se mi o formální navázání kontaktu a výměnu názoru. Obrátil se k O'Donnellovi. Dopis jsem odeslal před několika dny po naší nedávné debatě. Snad si na ně vzpomeneš, Kente. Ano, jistě. O'Donnellovi bylo krajně nemilé, že ho před schůzkou Tomaseli alespoň stručně neinformoval. Jako správce měl ovšem právo korespondovat s kýmkoliv. Nemocnici nijak nezavázal. Výměna dopisů byla předběžná a důvěrná. Možná, že se jeho akce časem projeví jako dobrý tak. Zeptal se nedůvěřivě Tomaseliho. Tvrdíš, že projevil zájem? Ano. Rád by se přijel podívat. Dopis přišel těsně před naší schůzkou, takže jsem neměl časti o něm poreferovat. V té chvíli držel papír právě doktor Dornberger. Poklepal na něj ukazováčkem. Co chcete, abych s ním podnikl? O'Donnell našel v očích všech přítomných souhlas a prohlásil. Měl by si vzít ten přehled Charlie a ukázat jej Joevi Pearsonovi. 7. kapitola. Roger McNeil, sekundář na patologii, připravil v pracovně vedle pitevny všechno k hodnotící poradě. Čekalo se pouze na doktora Josepha Pearsona. V nemocnici Slee Counties, jako v mnoha nemocnicích, byla závěrečná porada
druhým jednáním pitvy. George Rynn, sluha v Márnici, přinesl před půl hodinou orgány, jež byly vyňaty už dříve v týdnu při 3 pitvách. 2 bíle smaltované štoudve obsahovaly 2 sady orgánů. Vedle nich ve skleněných kádinkách plavaly 3 mozky. Uprostřed místnosti, kde se konaly porady, stál kameninový stůl s velkým zapuštěným dřezem, nad nímž byl vodovodní kohoutek. Teď byl otevřen. Pod ním stála 3. bílá plechová štoudev a voda vypírala z orgánů v nich uložených konzervující formalín a další odpudivé pachy. McNeil se rozhlížel a prováděl poslední pečlivou kontrolu. Pearson zuřil, když nebylo všechno po ruce. Místnost, kde pracovali, připadla McNeilovi patřičně truchlivá, zvláště když v ní byly vyloženy tělesné orgány. Za pár minut je rozloží po stole, skoro jako maso na pultě úřezníka. Navštívil pitevny, které svítily nerezavějící ocelí. Bohužel lesk moderny se dosud nedotkl patologie v nemocnici Three Counties. Uslyšel známý, trochu šouravý krok a Pearson vešel zahalený do neodmyslitelného oblaku doutníkového kouře. Nesmíme ztrácet čas. Pearson se málo kdy obtěžoval úvodními projevy. O'Donnell nám vytýkal zdlouhavost před 1,5 týdnem, no a stále jsme pozadu. Doutník mu v ústech kmital nahoru a dolů. Jakmile budeme hotovi s tímhle, překontroluji všechny lékařské zprávy. Co je první na řadě? Zatímco hovořil, uvázal si černou gumovou zástěru a oblékl gumové rukavice. Přistoupil ke stolu v prostřed místnosti a posadil se k němu. McNeil se uvelebil na sedačce proti němu a prohlížel poznámky k případu. 55letá žena, fyzická příčina smrti, karcinom prsu. Podívám se. Pearson se natáhl po složce s nálezy. Někdy seděl a trpělivě poslouchal sekundářův popis, jindy si chtěl všechno přečíst sám. Byl nevypočítatelný. Odložil papíry a zavřel tekoucí vodu. Sáhl do nádoby a přehraboval se v ní, až vytáhl srdce. Otevřel je a držel v obou rukou. Řez jste prováděl vy? Sekundář zavrtěl záporně hlavou. No, poznal jsem to na první pohled. Pearson znovu pohlédl na srdce. Siddons? McNeil váhavě přikývl. Srdce bylo rozříznuto špatně. To vypadá na Zora mstitele, prohlásil posměšně Pearson. Asi s ním svedl souboj. A vůbec kde je Siddons? Na chirurgii. Chtěl vidět zajímavou operaci. Věříte mu, že vyžaduju, aby se sekundář hospitující na patologii zúčastňoval všech závěrečných porad, tak? Teď pokračujme. McNeil si urovnal na koleně podložku bloku a připravil se k zápisu. Pearson diktoval. Srdce vykazuje lehké stluštění a zvlnění mitrální chlopně. Vidíte? Ukázal mu obojí. McNeil se natáhl a přisvědčil. Vidím to. Pearson pokračoval. Chordé tendine jsou zanícené, zkrácené a sluštělé. Dodal přemítavě. Srdce vypadá, jako by nemocná prodělala revmatickou horečku. Nebyla však příčinou smrti. Odřízl malý kousek tkáně a vložil jej do nádobky se štítkem, která nebyla větší než kalamář. Vzorek byl určen pro pozdější mikroskopické vyšetření. S rutinou, kterou získal dlouholetou praxí, odsunul zbytky srdce přesně do otvoru ve stole. Pod ním byl kovový kbelík, jehož obsah se spaloval ve zvláštní peci na jemný popel. Sluha kbelík po vyprázdnění vždycky pečlivě vyčistil. Pearson vyňal plíce. Otevřel první lalok, jako 2 velké listy knihy,